Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu Reflektoru a dneska si posvítíme na manželství pro všechny a proč to ještě není schváleno. Dostávám od vás obrovskou spoustu dopisů, ve kterých mi píšete svoje příběhy, které se týkají manželství pro všechny, toho, jaké je to mít jinou sexuální orientaci, jak si s tím, čím si musí tito lidé procházet a tak dále. Například tady mám dopis od jedné paní Venduly, která píše, že před rokem požádala svoji partnerku o ruku v zemi, kde jsou si všichni rovni, a to jsou Kanárské ostrovy. Po roce mají, chtělo by se říct svatbu, ale ve skutečnosti ne svatbu, ale registraci na matričním úřadu v Ústí nad Labem. Takže takovýmto způsobem bohužel dneska rozlišujeme lidi dvou kategorií. Jedni mají plnohodnotnou svatbu a plnohodnotná práva, která jsou s tím spojená, žijí v manželství. Pak tady máme registrované partnery, kteří dojíždí někam na matriční úřad. Nemohou si přiosvojit děti, osvojit děti a mají celou řadu dalších v podstatě postihu. Tím se řadíme spíš mezi východní země, protože ten trend je dneska přesně opačný. Já jsem byl nedávno v Estonsku, takže jsem se tam i bavil o tom. Tam právě schválili, je to postkomunistická východoevropská země, a teď tam schválili manželství pro všechny. Stejně tak ve Slovinsku, samozřejmě v západních státech už je to běžné. Ve Finsku je premiér, nebo byla premiérka, která byla vychovávána v rodině, kterou tvořily dvě ženy. Teď nedávno jsem byl v Izraeli, tak Izrael aspoň víc než Česká republika uznává manželství ze zahraničí. Takže opravdu my se začínáme nacházet na úplném chvostu a není to úplně dobré. Ta představa, že když tady zavedeme rovné manželství, že to povede k nějakému rozpadu státu, rozpadu rodin a obchodu s dětmi, to je něco, co se v těch státech, kde rovné manželství mají, nepotvrzuje. Je to výmysl, který spíš má zakrýt nějaké, řekněme, tradiční, poněkud středověké názory. Dneska i česká společnost se hodně posunula. 72% podle průzkumu organizace Globsec je dneska pro manželství pro všechny, takže je velká otázka, proč politici nejsou ochotni tuto věc v poslanecké sněmovně podpořit. Když se na to podíváme opravdu z toho politického okénka, tak dneska jak koalice, tak opozice je takzvaně štíplá, to znamená tři strany v koalici, Piráti, STAN, TOP 09, jsou pro manželství pro všechny, naopak v ODS lidovci jsou spíš proti a štíplé je i ANO. Zatímco tedy ANO neustále do kolečka navrhuje, aby se to projednalo, ale sami neříkají, jak budou hlasovat. Takže třeba paní Schillerová říkala, že manželství pro všechny nepodporuje. Tak je to spíš taková politická hra, kde se snaží využít toho, že koalice je štíplá. Co je zásadní problém, je, že teď není jasné, zda ty hlasy najdeme pro schválení pro manželství pro všechny. A na tom to samozřejmě stojí a padá, protože nikdo i z nás, kteří podporujeme manželství pro všechny, tak se nechce dostat do situace, že to navrhneme, ale z nějakých různých důvodů, že třeba někdo byl na zahraniční cestě nebo někdo byl nemocný, z těch lidí, kteří se zavázali, že budou hlasovat pro, nebude přítomen. Takže by to potom neprošlo, to si opravdu nechceme vzít na triko. No a teď bych chtěl říct pár slov o tom, jak se to bude posouvat. Tento týden už budeme mít v poslanecké sněmovně první čtení návrhu zákona. Já doufám, že se nám to podaří posunout tak, aby to prvním čtením prošlo. Na podzim by se potom mohlo finálně hlasovat, respektive bude se muset uzavřít nějaká politická dohoda o výsledné podobě a hlasovat ve třetím čtení. Tak já bych to teď rád uzavřel. Domnívám se, že patříme jako Česko na západ, je tady silná podpora pro rovné manželství, rovná práva, a pokud se nám to nepodaří prosadit v tomto volebním období, což se bohužel může stát, tak je to o důvod víc, proč v příštích volbách volit Piráty. Díky za pozornost.